Obnovení velké koalice Konzervativní unie CDU, CSU a SPD podle aktuálního průzkumu podporuje přibližně 40% Němců. Sociální demokraté, kteří po rekordně nízkém zisku ze zářijových voleb oznámili odchod do opozice, v posledních dnech pokračování spolupráce připouštějí. Se zahájením jednání souhlasí taky vedení CDU. SPD, stejně jako křesťanští demokraté, odmítá předčasné volby. Předchozí jednání Konzervativní unie, FDP a Zelených po programových sporech nakonec zkrachovala. A dalším hostem studia ČT24 je Zuzana Liscová, analytička z Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Dobré odpoledne přeju. Dobrý den. Jak velká je podle vás aktuálně ta šance na obnovení velké koalice Unie CDU, CSU a sociálních demokratů? Šance to určitě je, jak velká je velmi těžké vyčíslit. CDU, CSU, kancléřky Angely Merkelové má zájem na tom dále vládnout. Po tom zkrachování těch jednání o takzvané jamajské koalici nemá jinou možnost většinové koalice než SPD. A proto se ji snaží tedy ke spolupráci přimět. SPD to odmítá z toho důvodu, že v té poslední koalici výrazně ztratila, i přesto, že se jí podařilo prosadit řadu svých programových bodů, a uvažuje spíše o nějaké jiné formě spolupráce. Hodně hovoří momentálně její představitelé například o tom, že by mohli podporovat menšinovou vládu Angely Merkelové. Platí to stále? Nebyla to varianta, která byla aktuální někdy minulý týden a potom jednání s prezidentem Steinmeierem nezačala být více aktuální znovu ta varianta velké koalice? Já jsem slyšela několik vyjádření vrcholných představitelů SPD z tohoto víkendu, kteří samozřejmě ještě mluvili o této variantě. Těžko říct, jestli je to jenom taktika, aby byli schopni dosáhnout v těch jednáních více, anebo jestli to skutečně myslí vážně. Na toto řešení tlačí třeba i zástupci mládežnické organizace Sociální demokracie, kteří se bojí toho, že by strana v té velké koalici dále ztrácela svůj profil. Jak silný je ten argument veřejné podpory té variantě velké koalice? Pojďme to znovu zmínit. 40% Němců podle průzkumu pro televize RTL a NTV je pro velkou koalici. Jenom pro srovnání, 27% je pro menšinovou vládu CDU, CSU a Zelených a 26% pro variantu nových voleb. Tak je to silný argument pro? Nebo to je pouze podružná záležitost? Řekla bych, že analytici politických stran určitě ty průzkumy veřejného mínění velice bedlivě sledují, takže do jisté míry se podle nich řídí, ale zdá se, že minulý týden měla zásadní vliv na to chování SPD, zejména taktika a postup spolkového prezidenta Franka Waltra Steinmeiera, který apeloval na tu státnickou funkci sociální demokracie, na to, že se musí vzdát svého vlastního prospěchu ve prospěch toho, aby Německo mohlo mít stabilní vládu. Mimochodem, sám je sociální demokrat. Jak silný vliv dovnitř sociální demokracie má? Hovoří se o tom, že jeho vliv sociální demokracie je stále značný. Frank-Walter Steinmeier byl dlouholetým vrcholným představitelem SPD, byl jejím kancléřským kandidátem, dlouhá léta vedl kancléřský úřad a potom ministerstvo zahraničí, takže určitě jeho vazby na stranu jsou stále ještě silné. A nakonec ty vazby a jeho názor může být rozhodující pro ten konečný verdikt SPD, jak si počínat dál? Německá ústava dává v této situaci spolkovému prezidentovi poměrně silný mandát k rozhodnutí o tom, jestli bude menšinová vláda nebo předčasné volby v případě, že se nepodaří vytvořit většinový kabinet. To znamená, že skutečně ten spolkový prezident může tu situaci kromě toho svého neformálního vlivu SPD ovlivňovat i tímto způsobem. A samozřejmě v té straně naráží i na vstřícnost v tom směru, že řada poslanců, kteří byli za SPD zvoleni do spolku, sněmu si chce své pozice udržet. Viděli, že řada jejich kolegů musela po volbách z těch poslaneckých lavic odejít a proto tady také mají zájem na tom, aby se neuskutečnily například předčasné volby. Aniž bych to zlehčoval, tak to setkání na zámku Bellevue minulý týden s Martinem Schulzem, šéfem SPD, mohlo tedy probíhat tak, že Frank-Walter Steinmeier řekl přeji si nikoli volby, ale velkou koalici a Martinovi Schulzovi nezbývalo nic jiného, než sklapnout podpatky a změnit názor.
Tak jednoduché to určitě nebylo. Tam se určitě, jak říkám, potkala celá řada faktorů. Ta situace se změnila od září, kdy SPD poprvé řekla, že do té vlády nepůjde, a skutečně se domnívám, že to myslela vážně. Odpadla ta jediná možná další většinová koalice. SPD určitě cítí zodpovědnost za zemi jako takovou, uvědomuje si mezinárodní situaci, v níž je důležité, aby Německo mělo stabilní vládu. Takže to je ta jedna okolnost, k tomu se přidávají samozřejmě některé části strany, které jsou právě pro tu většinovou koalici, ale se SPD uvědomuje, že nemá žádného jiného partnera, je současně v době natolik slabá, že sama vládu vytvořit nemůže, že tohle je způsob, jakým třeba alespoň část toho svého programu prosadit, účastnit se na té neoblíbené velké koalici. Jak se bude muset, pokud by vznikla a pokračovala ta velká koalice, změnit formálně anebo procedurálně? Vzpomeňme stížnosti sociálních demokratů, že kancelářka Merklová využila určité stability vládnutí, kterou jí sociální demokraté umožnili k tomu, aby prosadila, nebo alespoň navenek, prezentovala pouze úspěchy křesťanských demokratů nebo Unie CDU, CSU. Jak se to musí změnit procesně, aby z toho měli něco i sociální demokraté, aby se necítili jako, nechci říct, zadní kolo uvozu? To je samozřejmě otázka, která teď velice intenzivně ty vyjednavače sociálních demokratů bude zaměstnávat, tak aby se účastnili na vládě, ale zároveň si v ní mohli zachovat svůj ostrý profil. Proto třeba hovořila jedna z vrcholných představitelek SPD Malu Dreyerová nyní o tom, že by se mohla stát ta situace, že SPD bude podporovat pouze tu menšinovou vládu, sestaví společně nějaký důležitý program, například zahraničně politických otázkách, bezpečnostních, evropských, ale vlastně o těch konkrétních programových bodech ve vnitřních politice, kde jsou velké rozdíly mezi SPD a CDU, CSU, se bude prostě ad hoc vyjednávat podle situace. A z vnitropolitických věcí jsou jaké nejvíc sporné potenciálně? CDU, CSU a SPD se sobě v těch posledních letech dost výrazným způsobem přiblížily, protože i spoluvládly, ale zejména v tom předvolebním boji byla patrná snaha SPD se od těch křesťanských demokratů znovu odlišit. To znamená, že SPD začala znovu výrazně akcentovat ten sociální rozměr. To znamená, že nyní tlačí na to, aby nízké důchody byly dorovnávány, aby byl třeba stanovený jednotný systém zdravotního pojištění, kde dnes existuje takový dvojkolejný, který řada Němců považuje za nespravedlivý. Požaduje například třeba i opatření v rodinné politice, v zaměstnávání. Tam třeba požaduje zrušení smluv na dobu určitou, které nemají konkrétní opodstatnění. Takovéhle věci, které samozřejmě nejsou příliš přátelské k německému průmyslu, k německému podnikatelskému prostředí, a zároveň řada těch opatření může stát docela hodně peněz. A tam je otázka, jestli CDU, CSU bude ochotna jít do koalice v případě, že by bylo nutné tyto programové body plnit. Nová vláda do Vánoc, to už je iluza? To bylo to původní přání kancléřky Merklové. Já jsem slyšela dnes místo předsedkyni CDU Julie Klöcknerovou, která říkala, že si myslí, že by se o té velké koalici mělo začít seriózně vyjednávat až po Vánocích. Na druhou stranu kancléřka Merklová zdůrazňuje, že by ta jednání měla probíhat co nejrychleji. Takže ty hlasy jsou velice rozporuplné a uvidíme teprve v dalších týdnech. A konec konců liturgicky vzato vánoční období trvá i po novém roce. Ještě chvíli. Děkuji vám. Přeju hezký den. Také děkuji. Nashledanou.